Vítejte v Easy Projectu 13, nejpokročilejším softwaru pro řízení projektů postaveném na open source technologiích. Využijte flexibilitu open sourceu v kombinaci s profesionální podporou, výkonnými projektovými nástroji a možností volby mezi instalací v cloudu nebo na vlastním serveru. Easy Project 13 představuje nové pokročilé funkce. Pojďme se na ně blíže podívat. Na základě poznatků získaných od více než 200 Scrum týmů po celém světě jsme vytvořili zcela nové Scrum Boards, které zlepšují spolupráci a sdílenou odpovědnost týmu. Nové Scrum Boards vám pomohou udržet si v backlogu pořádek a aktuálnost pomocí barevně označených úkolů, rychlého filtrování a pokročilého vyhledávání. Pomocí funkce Split můžete itemy v backlogu rozdělit na menší realizovatelné úkoly a mít jistotu, že se váš tým po celou dobu soustředí na splnění cíle sprintu. Naše nová Knowledge Base vám umožní spravovat všechny firemní informace na jednom místě. Využijte univerzální vizuální editor a jednoduše přidávejte články, databáze, diagramy, obrázky, kód, cokoliv chcete. Najděte snadno jakékoliv firemní informace pomocí chytrého vyhledávání. Nastavte si proces schvalování obsahu a spravujte přístup k vašemu know-how. Asset and Configuration Management je nová funkce, která umožňuje vytvářet vlastní databáze přímo v Easy Projectu 13. Tuto funkci můžete využít k evidování hardwaru, vedení seznamu kontaktů společnosti, správě softwarových licencí nebo k čemukoliv jinému. A to je pouze začátek. Uživatelé Easy Projectu také rádi používají náš Ganttův diagram, VBS, myšlenkové mapy, rozpočty projektů, řízení rizik a mnoho dalších užitečných nástrojů na řízení projektů i firmy. Vše zabalené v novém intuitivním uživatelském rozhraní se snadno přizpůsobitelnými dashboardy, které dovedou vaši organizaci k úspěšným výsledkům. Easy Project 13 je software, který si lze dokonale přizpůsobit. Umožňuje integraci s jakýmkoliv nástrojem, který váš tým používá, a také hostování v cloudu, privátním cloudu či na vlastních serverech. Proto tisíce uživatelů ve více než 70 zemích po celém světě používá Easy Project k řízení svých týmů a projektů. Zažijte v práci flow i vy. Vyzkoušejte nyní Easy Project 13 zdarma na easyproject.cz a posuňte řízení svých projektů i firmy na vyšší úroveň.